Tak já docela záměrně začínám naši výpravu po zahradě u dveří, protože já myslím, že to, jak na tu zahradu vstoupíte, jak se před vámi otevře, je moc důležité. Začínáme samozřejmě teda normální terasou, jakože prknama. A já docela u nich chci zůstat, protože to je sibirský modřín, který nám jako všechno ostatní samozřejmě navrhl atelier Flera, Ferdinanda Leflera. A já na tom totiž miluju to, že když to vyrobili, tak to bylo prostě famózní, nádherný dřevo. Takový to úplně čistoučký, jak když to právě vytáhnete prostě z dílny. Ale nic proti tomu, ale já jsem se hrozně těšila, až to bude vlastně takhle splývat s tou zahradou, až to bude takhle takový šedivý, přirozený, jakože to tady vyrostlo podobně jako ty kytky, protože tak to i na návrhu ateliéru Flera bylo. A to se mi moc líbí. Takže jsem ráda, že to dospělo k tomu ne nejnovějšímu, ale k tomu zžitýmu s přírodou. To je jedna z věcí, která se mi na práci Ferdinanda a jeho ateliéru líbí. Proč jsme si ho taky vybrali? Protože to všechno je takový samozřejmý, takový, jakože to takhle je normální. Jakože se nikdo vlastně nenadře, i když se nadřeli hodně. Že to je fakt přirozený. My jsme minuli tady to moje oblíbené schodiště, protože tady po těch schodech se chodí. A na těch velkých, na těch se sedí. A válí a leží, jo, a hážem tady pejskovi. Takže až uvidíte takovou nedorostlou trávu, tak to je stopa, kde ten pejsek běhá. A to sem taky patří. Ale to nebylo v designovém návrhu. Tak ty květináče, ty tady mám chvilinku a ty já miluju. To jsem se opičila po těch velkých, ke kterým teprve dojdeme. No tady je ta základní travnatá plocha, ta taky právě jsme se při navrhování bavili, že by to chtělo ne všude trávu, taky z ekologických důvodů, i na to jsme mysleli, na tu ekologii, ale že taková jedna plocha, kde právě se bude válet pes nebo my nebo děti, že ta by byla dobrá. A když jsem u té ekologie, tak na jedné stojím, na tomto krásném černém prvku designovém, který jsme nakonec právě neřešili a nějak ho neschováváme, protože je důkazem toho, že sbíráme vodu a můžeme potom tu vodu šetřit a zalévat touhle, tak to mi přijde docela dobrý. Tak tady všude je to, co vidíte, hodně růže, teď už jich tam nekvete tolik, už tu první fázi sezóny mají za sebou, ale to je nádhera, když vykvetou všechny naraz. Tady je můj vozíček, ten prosím vás taky nenavrhoval ateliér Flera, kdybyste měli vůči němu výhrady, můžete, to není z jejich návrhu, to jim do toho fušuju, ale ten byl někde v bazaru a já strašně miluju tyhle ty starý polorozpadlý věci. No, to víte, to je přirozený svůj k svému. A tak jsem si ho jako osadila, všem možně něco roste, něco míněl, tak jsem si do toho prostě nastrkala kytky. Takže to je taková spolutvorba s tím dokonalým ateliérem Ferdinanda a potom ten život těch lidí, co tam bydlí. To je důkaz tohle. No, dalším mým přáním bylo, já tady zůstám deleničko, to už se blížíme právě designerce, které se zeptám, jak se jí líbí můj vozíček za chvíli. Tak jedním z přáním bylo, abychom také trochu mohli být mladými zelináři. Mohli pěstovat. Tak tady máme, rajčatům se daří, nějaký, povedly se i papričky a už předtím byla taky nějaká úroda. Takže tak to je takové moje malé zahradničení. A Lenka Táborská nám právě dělala ten design, tedy ona ví víc, ale Ferdinand vylosoval jí a s Lenkou jsme to vlastně potom všechno dávali dohromady. Leni, to mi fakt teď řekněte, když takhle vy to vytvoříte, vlastně ten návrh, teď to opravdu vypadá jako ten návrh na tom papíře, to mi všichni říkali, jo, tady ten nakreslený, pak to tak bude vypadat, on to tak fakt vypadá. A do toho pak přijdu já, nebo Kuba, nebo naše děti a takhle vám do toho začneme strkat jako lavor, natřem si ho na žluto, starý vozí. Co pak říkáte tomu, když do toho vstoupíme? Ne, to je skvělý, protože je vidět, že v té zahradě žijete. Ano. Že jste vlastně jako začali s ní souznít a tak si jako obýváte a doplňujete o ty věci, co my třeba nedokážeme vycítit, že vy byste tam chtěli. Takže i když třeba takovýhle vozíček bychom nenavrhli, ale je vidět, že to je prostě vaše ta zahrada. Ano, takhle, o tom se nedá polemizovat, je naše. No, děkuju, dobře. Tak já budu pokračovat v provádění dál. A Bibianko, ty se tady zatím dívej, prosím tě, a pohraj si, s čím budeš štít. Třeba s travičkou nebo s rajčátkem. Tak. Takže teď a další sekce, a tím se vlastně dostáváme zase k té myšlence, kterou Lenka právě vymyslela. Když my jsme jako řekli, co tu všechno chceme na té malé zahrádce, tam jsou takové jako ty pexesové karty a teď jsme si navymýšleli mraky věcí,
tak bylo na Lence, aby je sem všechny dostala a vymyslela takovéhle zákoutí, takovéhle jednotlivé, jako, proto jsou to ty stupně vždycky, že to bude kaskádovité a že v každém tom jako, sektoru bude něco jiného. Takže sektor trávy a zeleniny a mého vozíčku jsme opustili a jsme v sektoru grilování a buštů a tak. A tady už jsou jako šutry, tady to zase vypadá prostě trošku jinak. Tohle to dřevěný zase třeba líbilo mému muži, to vybral Kuba, to je zase jakoby jeho vklad. Jako je můj vozíček v sektoru A, tak v sektoru B je tohle sezení mého muže. Je tady ten nádherný strom, ten mi zaberte, protože ten miluje moje maminka. Tuhle barvu olivovou. Já vám název úplně asi odborně neřeknu, mně stačí, že ho miluju a že prostě je krásný. Tak ten je... To je ta další věc, že vymyslela Lenka tu zahradu tak, že na jaře se začne dít něco fialově. Najednou to přejde do bílé, najednou teče mezi tím žlutá. Do toho pochopím, proč chtěli žlutý a modrý polštářky, protože ono, jak to roste, tak se to do toho jako hodí. Je to, má to názor a fundovaný názor. To, já se o to starám, já to ráda vypleju, když mi s tím hodně pomáhá Natálka, naše skvělá zahradnice, hodně pomáhá, ale starám se, zalívám, pleju, zasazuju další věci, když dostanu kytku, jdu, zasadím, poradím se kam a tak, ale ten hlavní názor, ten bych tomu dát prostě neuměla. Leda, že bych absolvovala kurz žijte ve své zahradě, a to jsem ještě neabsolvovala, ale tam se to možná dá naučit. Motýlíkeř, moje další milovaná záležitost, to bylo jedno z mých pěhele. Jehele, koho tu máme? Čmeláka. Tak další z mých přání byl motýlíkeř, jak měli to pekseso, jak jsme všichni říkali, co chceme, říkám, já tam prostě potřebuji motýlíkeře. Tak jsou tady a ta zahrada je, to je druhé léto, co jí zažíváme v té plné, hotové jako formě a už je to takhle veliký. To vlastně na té přírodě, jako musím říct, že obdivuju, jak je soběstačná, jak je mocná a jak jako jí nic nezastaví. No víme, že když vidíme někde beton a mezi tím tráva a kytka, ona tam prostě kvete a nedá se zabít. A to já na tom miluju, jak prostě, jak to žije, no. Jak to žije a pak se tady dobře žije. My se dostáváme do dalšího, my jsme vlastně v dalším sektoru. My jsme v sektoru motýlího keře, který volně přechází do vlastně už do bazénového sektoru. Tady máme opět tu samou podlahu jako tam a taky vidíte, že jí máme i ten plot se střídá vlastně. To je taky moc hezký prvek, který mám ráda, že se střídá plot, který nám pomaličku obrůstá zase s tím krásným dřevem. Za což zase musím moc poděkovat, totiž taky důležitý, jo? Někdo vám navrhne dřevo, ale někdo to musí vyrobit, tak Vašek Knotek, náš výborný truhlář, který nám dělal všecko v domě, říkal, hele, já jsem teda terasu ještě jako u bazénu nedělal, ale já se to rád naučím, já to zkusím. A udělal jí úplně excelentně a i ty ploty udělali, takže Vašek je další člověk, kterýmu moc děkuju. No a tady jsou ty nádherný veliký nádoby, uchvatný, které mě vlastně inspirovaly, nebo které tam mám v menší podobě. No a dostáváme se do koutu, který nás vlastně charakterizuje. Jo. Tak tohle jsem tak si někde koupila a tak, to tak nějak, aby to ladilo, doufám, že to ladí. Ale to za mnou je maringotka, to jste asi poznali. A za chvilku uvidíte, že to je jenom jako maringotka, je to divadelní maringotka. Je to to, s čím přišel do manželství můj muž. Někdo chodí s igelitkou, někdo má třeba tři fára. A můj muž měl maringotku, která samozřejmě je jenom ze předu maringotka pro diváky a ze zadu je to tak pro herce, aby se tam vešli. A já vám ukážu, co jsme z toho udělali. Ale mám jí strašně ráda, takže ta je Kubova. A jak říká můj tatínek vtipně, Kubičku, už víš, kde budeš na důchod. Tak já vám to ukážu. Tak pojďme. No, ano, teď se nelekněte. My jsme tam totiž dali všechno, aby to vypadalo, že to tu je uklizený. Jo. Takhle to tady ale normálně nevypadá, prosím vás. Vidíte tam, to jsou nafukovací věci, ty jsou v bazénu, skáčou do toho děti. Hadice je potažená po zahradě, protože se s ní zalívá. Sekačkou se seká, takže je to normálně uklizenější, ale vlastně zezadu je to jenom prostě dekorace a máme tady spoustu prostě hlína, čurbes, zbylý květináče. A nevím co, všecko možný, čurbes. Krásný čurbes. Já si totiž myslím, že čurbes na zahradě taky musí být. Jo, a voda je slaná. Voda je slaná a není vyhřívaná. Protože
je dobrý se trošku otužovat a nemít z toho úplně vířivku. Vířivku můžete mít vířivku, ale my máme trošku frešnej bazén a plaveme v něm. Ale musím říct, že mám tu zkušenost, že když se člověk dlouho dívá do té krásy přírody, tak najednou mu tady začne být líp. No, že to prostě stojí za to, ta zahrada. Maminka, tatínek, dědeček nebo babička, i z nich se můžou stát vyhlášení zahradníci. Podívejte se na naši rodinu online kurzů a řekněte si hned teď o ukázku zdarma.